Skuteční tygři a indiáni pochází z různých kontinentů, nemají úplně příležitost se potkávat v běžném životě, ale hokejoví nositelé tohoto jména dnes zakončí sérii, která je opravdu ostrá od začátku. Týden bojů, páté utkání mezi Libercem a Plzní je tady. Souhlasím. Teď Kovář a měl velký problém a Plzeň dává gól! Plzeňští se prosazují po 3 minutách a 36 sekundách. Obrovské pochybení Petra Kváči. 2 na 1, teď ještě Kolman ze střídačky se snaží dojet situaci a Kváčovi propadl znovu kotou za záda. 2-0 pro Plzeň. Přichází Jelínek na pomoc, ale byl neúčinný, střela z dálky, tečovaná, ještě Duraška a je to gól. Kváča stále bez hokejky v okamžiku, kdy inkasuje po třetí. Situace 2 na 1 pro Plzeň a Plzeň má další příležitost a Kováča se dostává konečně po 9 odehraných minutách do zápasu. Ale tohle může být obrat v zápase, pokud Liberec dokáže nastartovat i v ofenzivě. Vše začíná častější střelbou, teď málem vlastní gól, Pruškov názlí a Liberec opravdu dává kontaktní branku, 1-3. Už Liberec našel svoje nohy. Tečovaná střela, Duraška a je to gól za Sarah Pouhý, 2-3. Rychlovský a gól! Liberec srovnal na 3-3. Comebacky na světě. Filippi proniká sám, Tomáš Filippi bude nahrávat Polířovi, Kotouč je ve hře. Berner musí hrát, volný Kolman, ale trefil teď hlavního rozhodčího Paul a teď to zachránil Kváča. Filippi, snaha o teď, skvělý Pavlát, vychytal teď Bernera, který tečoval Kotouč na hranici brankoviště. Rychlovský a je tu konec řádné hrací doby. Protože tehdejší brankář Českých Budějovic Jakub Kovář dostal gól od Hůževky a tohle je příležitost Najmana. Najman dává gól!